Vítejte u reproduktoru Tesla. Po nějaký době tu opět mám nějaký reproduktory, který bych tady mohl na tomto kanále zmínit. Jsou to reproduktory univerzální od Tesly, staré reproduktory samozřejmě. Jsou to ARZ 341, což je 25 ohmů a 1 W, což je velice zvláštní. Takhle, když se na ně podíváme, můžeme se takhle na ně podívat. Jo, odzadu. Jo, doufám něco vidět. Jsou trošku pomačkaný, a já bych řekl, že trošku i propadlý. Nejspíš za to může ta středíčka, co tam je, většinou stačí navlhčit a trošku to předepnout zase zpátky a nechat uschnout. V čem jsou zvláštní, já netuším, jsou univerzální, dávali se možná do nějakých rádií. Hraje to tak jako nějak, jako tím, že vlastně je to propadlý, tak to vlastně nehraje dobře. Ale 25 ohmů mě docela zaujalo, jo. Opravdu netuším, do čeho se to mohlo dávat. Napadá mě teď jako z legrace, že by to mohlo být, že by to mohly být sluchátka, jo, třeba, ale v té době asi takovýhle sluchátka určitě ne. Možná si je pustíme na nějaký krátký hudební skladbě, aby jsme vůbec věděli takhle jako na oko, když tady má připravený metr, v průměru mají necelých 12 cm, membrána přibližně 10,5. Takhle na vejšku necelých 5 cm, spíš 4,5. Klasický magnet tady je, takový ten neodymový, nebo jak se tomu říká, ten, a oni ještě taky to naznačujou, co se dává do aréčka starých těchto šedivých typů, vlastně i později. Vlastně to měl i později. Tuhle ten vlastně černej. A řekl bych, že velikostně je to velice, velice stejný. Tuhle ten černej je určitě z 80. let. No a pak tady máme ještě reproduktor staršího data, který je ve velmi, velmi slušném stavu, i dobře hraje. A my ho vlastně známe. Tohle to je vlastně, byly nejdřív černý, tak si to aspoň myslím. Byly nejdřív černý varianty, ty papírové membrány a pak byly tyhle ty světlejší. A já popravdě vždycky vím, že, nebo takhle vždycky vím, mám reproduktory, které byly označený, vlastně ty černý byly před rokem 50, aspoň tak to mám označený, a tyhle ty světlejší byly až po roce 1950. Ale nikdy jsem nevěděl, do jakého roku to až sahalo, jo, ale tohle to vypadá, že tady na sobě má takový jakoby datum vytištěný. A to mě docela překvapilo, protože myslím si, že tyhle ty reproduktory ani následovníka nemají. A je tady rok, to se můžeme zkusit podívat. Tady 1954, nějaký únor. Což je vlastně rok, který jsem si myslel, že tyhle ty reproduktory už určitě nemají. Je to PN63218 a opravdu hraje, je zachovalej, není žádný prožraný, jak jsou takový ty dírky od těch molů, nebo co to je. Zachovalej malinko tady, má nějakou rzy na tom magnetu. Magnet je svařovaný, ale opravdu je v dobrém stavu a tak i hraje. Já třeba tyhle ty středičky, co tady vlastně je ta pertinaxová, co tady vlastně není ta prachovka jakoby ve stylu středičky, ale tady takový, tak jsou tady takový oka. Tři pertinaxový oka, který většinou třeba u mých pár reproduktorů jsou už přilohlý a reproduktor je právě propadlej a nehraje tak dobře. A tu ten opravdu taky hraje, říkám, asi skoro jako novej. Všechny ty tři reproduktory si můžeme zkusit poslechnout na jednoduchý zase mojí známý skladbě, kterou najdete i popisku videa, a to je vlastně pro dnešek všechno, to bylo taky rychlý video, mějte se pěkně a zase někdy u nějakého dalšího. Tak čau.